Luďku, Evropa pro nás v této sezóně skončila. Jak moc těžké to překousnout? Nechci používat sprostý slova, ale prostě jsme to zase nezvládli už třetím rokem a je to prostě hrozně špatně a teď se mě těžko hledají slova. Jak moc to ovlivnil právě ten brzký inkasovaný gol? Tak ovlivnilo, ani nevím, jak ten první gol tam vlastně spadlo brány, ale byla malá aktivita na míči, aktivita vyvíjená na protihráče, ale pak jsme měli nějaký šance první poločas a i před tím gólem šel vlastně Choras sám na bránu a nic jsme neproměnili a prodloužení nás ještě potrestali na 3-0, když hráli o jednoho míň. Myslíš, že ten zápas mohl být ovlivněn tou atmosférou bouřlivou, která tady panovala? Těžko říct, ale většina má ráda fanoušky, ale je na každém z nás, jak se s tím vypořádá, ale nemyslím si, pak byly pasáže, kdy jsme možná byli trošku lepší, ale těch pasáží, kdy byl CSKA víc na míči, tak bylo víc. Už to vypadalo, že ten zápas dojde do penaltového rozstřelu. My jsme v tom prodloužení byli aktivnější, soupeř šel do 10. O to větší je to rána, že jo? Prostát gol v poslední minutě. No, tak co k tomu dodat, no, ten kalich hořkosti jsme si vypili až do dna a nevím, ani co tam rozhodčí písknout za faul v rohu a propadený balón a 3-0 a to ještě vlastně rozhodčí snad nastavoval dalších 5 nebo 6 minut, se hrál nad 120, takže ještě tam nějaká šance byla, ale už to byla křeč. Jak těžký bude přepnout teďka na domácí soutěž, jsme ve hře v poháru i v lize, co bude teďka ten cíl pro nás? Tak hlavně se z toho otřepat teď po těch vesměs vítězných zápasech, kromě jednoho v Walesu, tak jsme všechno zvítězili, dneska je to pro nás, dá se říct, ta nejhorší facka v nejdůležitějším zápase sezóny a musíme se nachystat hned na neděli do Boleslavy s Hradcem.